No, protože se sem vůbec nehodím. A protože už by vlastně, kdyby člověk pořád měl ten svůj opravdu neustále vyhraněný názor, tak už by vůbec nic nedělal asi. Tak a protože to je trošku nepředvídatelný a trošku znervozňující, tak jsem tady. No. A přesně proto jsem sem nechtěla hlavně jít, když jsem se to dozvěděla, protože já právě takové ty odpovědi, co někam vedou, ty vlastně většinou nemám, protože mě během té odpovědi napadne ještě 10 dalších jiných věcí. A pak se vlastně tenhle rozhovor stává jako takovým trochu nepřenosným, tak proto jsem sem nechtěla jít, protože... A pak mi můj kamarád Láďa říkal, že sem mám jít. A pak jsem si říkala, že má Láďa asi pravdu. A pak ještě proto, že s panem Krausem máme jednou za čtvrt roku takový představení Večer Analogonu, kde se potkáváme. Může se to říkat, není to reklama. Tak jo, tak Večer Analogonu, tomu já ráda udělám reklamu, což je jakýsi realistický večer, on tam čte vždycky nějaký texty nějakých surrealistů. A já, kdybych sem nepřišla, tak on by byl asi hrozně smutný. No, asi se bude ptát na Německo. Teď nechci jako říkat, že bych se chtěla zeptat na něco, třeba by to vůbec nebylo výjimečný, ale asi by to vyplynulo z nějakého rozhovoru. Kdyby jsme byli úplně někde jinde, tak já bych těch otázek asi měla hodně, ale teď asi žádnou nemám. Jestli se těším, já jsem spíš zvědavá, jak moc se mi povede odpovídat tak, aby to jako lidi pochopili, co tím vlastně chci říct. Asi právě proto jsem nechtěla jít do pořadu Jana Krause. Takže já jsem spíš zvědavá.